Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou z 5 a nyní se pouštíme do druhého cvičení. Zadání jednoduché, přečti sloupce, ale ta slova v těch sloupcích už zas tak jednoduchá nejsou. Půjdeme na to nejdřív společně. Prosím, připravte se, jdeme číst. Milan. Pavel. Simon. No, jde vám to. Nebudeme číst rychle, nebojte. Druhý sloupeček. Sisel. Je len. mo třetí sloupec po pel, pu pen, p tel dobrý už budeme u konce čtvrtý sloupec Výlet za pas za Výborně. Tak společně jsme cvičení zvládli. Nyní je řada na vaší samostatnou práci. Takže si přerušíte video, cvičení si ještě přečtete a. V tom čase také k těmhle třem obrázkům najdete vhodná slova a barevně to označíte. Rozumíte? Výborně. Přerušte video a zase se vraťte, ještě budem procvičovat. Děkuji. Tak nejdříve si zkontroluji ty obrázky. Tady je chlapec. A jaké slovo jste k němu přidali? Aha, a zase víc názorů. Takže může to být Milan, nebo někdo říká Pavel, někdo Simon. Ano. Všechna ta tři slova značí chlapecké jméno, takže tady byly tři možnosti. Jdeme dál. Tohle zvíře. Uhum. Jo, Jelen, aha, tak to ne. Druhý sloupeček, první slovo. Sisel. Tak, to si dělal předtím ze země někdo legraci. No a tady. Uhum. A kde to najdu? Třetí sloupec, poslední slovo. Pitel. Výborně. Tak, nyní budeme ještě procvičovat. A bude vám to utíkat. Tak jdeme na to. Milan. Pavel. Simon. Sisel. Jelen. Motýl. Popel. Pupen, Pytel, Výlet, Zápas. závin. Výborně. No a celé cvičení na závěr ještě přečteme malými písmeny. Tak zmenším, dám to tak, abyste viděli i to původní cvičení, kdybyste to chtěli porovnat, no malými písmeny. Tady nám některá velká písmena zůstala. Aha, Milan, Pavel, Simon, jo, jo, to jsou jména, takže u vlastních jmen, zůstávají vepředu velká písmena. Jdeme číst ale tentokrát řádky. A dupněte na první slabiku. Jdeme na to. Milan Sisel Popel Výlet. Druhý řádek. Pavel Jelen pupen zápas. A třetí řádek. Simon motýl pitel závin. Výborně. Druhé cvičení, čtení slov, těchto těch náročných, máte nacvičené. Prosím, někomu to ještě přečtěte.